nebyla náhoda, to fakt, když to člověk zažije, tak to nebylo náhoda. A to se nikdy nestalo ani předtím a ani už potom se to nestalo. Přátelé, krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Momentálně máme 11 hodin a já jsem se pustila do přípravy třešňového koláče s drobenkou. Dělali jsme s mamkou před pár dny domácí frgále a fakt musím říct, že se nám povedly, takže na ten recept se můžete taky těšit, ale já si je chci ještě jednou jakoby vyzkoušet, tak na nečisto, než to budu natáčet. Každopádně, protože jsme měli v lednici zbytek třešní, které nejsou z naší třešně, protože my třešní nemáme, kupovala jsem je v Lidlu, takže Lidl třešně. A měli jsme jich fakt hodně, tak jsem se rozhodla, že ze zbytku udělám třešňový koláč s drobenkou. Takže v dnešním videu se dozvíte recept na třešňový koláč s drobenkou, pak samozřejmě ten recept vyjde i samostatně. Vůbec nevím, jestli odpeckovávám správnou metodou, jestli se to takhle dělá, jo, ale já to vždycky rozříznu tu třešni. A pak vyberu pecku, pokud je nějaký snažší způsob, tak mi dejte vědět. Přišel udělat tulí. Já tady budu vážit teďka mouku. My jsme si mohli říct ingredience. No, takže budete potřebovat hladkou mouku. Dvě vajíčka. A i přesto, že já mám tady kvasnice, tak tenhle teda koláč nebude. S kvasnicemi bude to normálně s kypřicím práškem. Musím najít prášek do pečiva, jeden celý. Já vám to pak všecko ukážu jakoby naraz. Co budete potřebovat, tak se nemusíte bát. No a teď jdeme pro máslo. Ne, nejdu podojit kravku a vyrábět máslo, ale... Já jsem měla maslo v mrazáku, zapomněla jsem ho vytáhnout, tak bylo úplně zmrzlé, ale už je trošičku rozmrazené, tak je to dobré. Tak já mám tady všechno nachystáno a jdeme si ukázat, co budete potřebovat na přípravu tohoto třešňového koláče s drobenkou. Úplně první si připravíme drobenku na koláč. 160 g hrubé mouky, 160 g cukru krystal a 80 g másla. Do 50 g hladké mouky, 2 vejce, 50 ml plnotučného mléka, 1 celý prášek do pečiva, 80 g cukru krystal, 1 lžičku vanilkové pasty nebo 1 vanilkový cukr, špetku soli, 50 g rozpustěného másla, třešně nebo jakékoliv ovoce, které budete klást na koláč. Dejte si do mísy hladkou mouku, přidejte rozpustěné máslo, přidejte 2 vejce, mléko, kypřící prášek do pečiva, přidáme cukr a 1 lžičku vanilkové pasty bourbon. Těsto by mělo mít takovouto polořídkou konzistenci, teď tam přidáme trošku soli. Troubu si rozehřejte na 160 stupňů. Těsto máme hotovo, takže si jdeme vymazat pekáč máslem a vysypat polohrubou moukou. No a teď začneme na koláč klást ovoce dle vašeho výběru, já třešně. Na takto velký plech jsem použila zhruba 250 g třešní. No a úplně nakonec posypeme koláč drobenkou.
A teď už nezbývá nic jiného, než koláč vložit do rozehřáté trouby na 25 až 30 minut. A koláč se nám peče v troubě ještě 25 minut, já se to tady stopla, má to tam bych těch 25 až 30 minut. No ale co jsem přehnala, tak jsem přehnala množství drobenky, neměla jsem jí tolik připravovat. Podívejte se na to, normálně plný, takto hluboký talíř. Tak jsem se vás ptala na Instagramu a už vidím, že tam mám první radu, jestli můžu drobenku zamrazit, nebo co s ní můžu udělat, protože mi se ji nechce vyhazovat, přijde mi to škoda. A tady mi píše Marie. Do sáčku a zamrazit, když zbyde, vždycky dám do mrazáku a pak jako když najdeš, vždycky se hodí, no tak to je super. Děkuji mnohokrát, Maruško. Aha, a Maruška zrovna včera se hodila, taky dělala třešňový, nebo to vypadá, že to je třešňový koláč, podívejte na to. Tady mi poslala fotku, to je moc žluté na třešně, tak možná, že to jsou ringle, že by to byly. No ale vypadá krásně, takže dobře, jdu to dát do sáčku. Krása. Vypadá to moc dobře. Ještě aby to moc dobře chutnalo, tak to musím nechat teď vychladnout. Videa, kterou jsem se rozhodla přetočit, protože mě přišlo dalších pár komentářů, takže dotáčím tuhle část, nebo přetáčím tuhle část následující den. Jedná se o to, že často se ptáte, jak já to mám s duchovnem, jestli v něco věřím, jestli věřím v Boha nebo v něco jiného. A tak jsem si říkala, proč ne, proč na toto téma nepromluvit. Můžu teda říct hned na začátek, že já jsem byla vychovávaná v rodině ateistické, nechodíme do kostela, ani si nepamatuju, že by moje babička chodila nějak do kostela, pravidelně určitě ne, jestli kostel navštívila čas od času, to asi ano, ale nebo babička, obě dvě babičky a dědečkové, takže to nějak tak je v rodině, nikdy jsme k tomu nebyli vedení. A nechodila jsem na náboženství, na druhou stranu jsem nikdy nebyla ani od toho odrazovaná, že by mi naši říkali, že prostě to je hloupost a tak, prostě ne. Já vím, že mi i říkali, kdybych chtěla chodit do náboženství, tak můžu, prostě bylo to na mě, ale nikdy jsem do náboženství nezačala chodit a na druhou stranu jsem ani nikdy se nedívala přes prsty na ty, kteří do náboženství chodili nebo kteří chodí do kostela, je to prostě, podle mě je to každého věc. A úplně stejným způsobem se snažím vychovávat Adama, nebo se snažíme vychovávat s Paulem. I přesto, že teda Paul tím, jak je Ir, tak je věřící, protože v Irsku je, já si troufám říct, opravdu téměř každý, jestli ne každý, věřící, chodí do kostela pravidelně. A to byl jeden takový velký rozdíl, kterého jsem si všimla, když jsem odjela z Česka do Irska. A najednou jsem zjistila, že tam mladí lidi chodí pravidelně na bohoslužby, v neděli do kostela a normálně se mezi sebou baví tím, že byli na bohoslužbě, že to tam je úplně běžné. Tak to mi tenkrát přišlo takové, že jsem si říkala, tyjo, to je fakt úplně jiné než tady v Česku, protože tady v Česku samozřejmě znám pár lidí, kteří chodí do kostela, nebo pár kamarádek, které chodili do náboženství jako děti a chodí do kostela, ale nemyslím si, že pravidelně. A už vůbec to není v takovém měřítku, v jakém je to v Irsku. Takže i Paul je křtěný a vlastně je věřící, ale zase na druhou stranu, on přestože je věřící, tak mně přijde, nebo přijde. Prostě to vidím, že tu víru takhle nepraktikuje, nechodí do kostela, a nepřesvědčuje mě o ničem. Já bych si troufla říct, že my jsme věřící tak na stejné úrovni, i přestože já se nepřikládám k žádné víře, tak oba věříme v něco a tak nějak mně přijde, že věříme v jedno a to samé, akorát, že já to nemám pojmenované. On totiž
když třeba jsme v kostele, tak se pomodlí, udělá si křížek, udělá Adamovi křížek na čelo a já proti tomu vůbec nejsem, i přesto, že takhle nejsem křesťanka, tak proti tomu nejsem. Prostě když to tak cítí, jak to udělá a potom v budoucnu chceme nechat na Adamovi, aby se rozhodl, jestli třeba se bude přiklánět k nějaké víře nebo se nebude přiklánět k žádné víře, to už je na něm, já mu rozhodně nebudu bránit v ničem, to bude jeho rozhodnutí. Ale to bylo taky důvod toho, proč Adam třeba není křtěný. I přesto, že to asi všichni v Irsku očekávali automaticky, protože když se Adamek narodil, tak dostal takový hrníček postříbřený, který se dává asi v Irsku. A tam vlastně bylo napsáno ke křtinám. Vím, že tenkrát Paul říkal jako mamce, že Adamek nebude ale křtěný, ale ona se nad tím vůbec ani nepozastavila, nebo neptala se proč jsme se tak rozhodli. Prostě nám ho dala i tak a říkala, že si ho může schovat na památku. Takže to myslím, že máme i velké štěstí, protože dokážu si představit, že mnoho lidí by to neakceptovalo tak jednoduše. A já i tady v Česku znám, i přestože v Česku, že Česko je velmi ateistické, tak znám plno lidí, kteří třeba křtí své děti jen z toho důvodu, aby se neudělali zlo v rodině, aby se nerozhádali ať už s rodičema nebo s babičkama, protože se to očekává automaticky, že to dítě bude křtěné. Což si myslím, z mého pohledu není nejšťastnější volba, něco udělat jenom na základě toho, aby jsme se vyhli konfliktu, pokud v to sami nevěříme. To byl i důvod, proč jsem vlastně Paulovi hnedka, jak se Adamek narodil a on vlastně, ne že by mi řekl, že by měl být křtěný, ale on tím, jak v tom byl vychovávaný, nebo v Irsku, to je úplně běžné. Já neznám vlastně rodinu, která by nedělala křtiny. Tak automaticky během konverzace říkal, no a kdy budou křtiny? Na což já jsem teda řekla, že nevím, jestli nějaké křtiny budou, protože já bych se necítila komfortně jít jakoby s ním na ty křtiny, držet ho tam a vědět, že já jakoby nesouhlasím, ale nesouzním, nemám názor na to, takový nepraktikuju tu víru, že to prostě nejsem já a že bych měla jakoby moje dítě nebo naše dítě dát pokřtít. Jako dítě jsem i měla takový respekt před tím jít do kostela, nebo když jsem šla do kostela, tak jsem se tam necítila dobře. Nevím, prostě měla jsem takový zvláštní pocit. Teď už vím, že můžu jít do kostela, protože tam můžu obdivovat architekturu a můžu se podívat, jak je ten kostel krásný zevnitř, ale dřív opravdu, když jsem byla mladší, tak jsem ten kostel měla spojený s asi opravdu s takovým pocitem, jako že tam nepatřím, že bych, nebylo mi to příjemné. Takže to jsem vám v podstatě odpověděla, že já takhle věřící nejsem, ale to neznamená, že nevěřím. Akorát já to neumím pojmenovat. Já věřím, že až tady jednou nebudeme, až jednou odejdeme, tak že jako nezanikneme úplně. Že nevím, jestli věřím přímo na duši, ale spíš věřím na takovou nějakou energii, která tady po nás zůstane. Prostě mi tak připadá, že přece nemůže ta velká energie, kterou máme my, kterou mají, já nevím, vlastně všechno vyzařuje energii, takže to nemůže zaniknout jenom tak a že potom nic nezbyde. Takže věřím v to, že něco zbyde, něco bude, i když třeba momentální věda to nějak nemůže prokázat, nemůže to dokázat, není to hmatatelné, tak věřím, že něco takového je. A zajímá mě strašně tady to téma, ráda o tom čtu, můžu vám doporučit například na Netflixu, pokud by vás zajímalo, tak tam je taková série, která se jmenuje Surviving Death. A je to série, která má 6 dílů a právě každý ten díl má 52-53 minut a je zaměřený na něco jiného, co se týká smrti. Jsou tam jakoby reinkarnace, téma reinkarnace. A líbí se mi na tom, že vlastně oni tam komunikují v tom dokumentu, to je taková dokumentární série, rozebírají tam tyhle témata s doktory, z fyziky,
kteří podkládají své jakoby výzkumy tím, co je možné a co není možné a co třeba se děje, ale z toho hlediska fyzikálního, které máme, by se to nemělo dít a stejně se to děje. Takže já si myslím, že postupem času se budeme dozvídat víc a víc na toto téma, protože přece neznamená, že když něco nemáme dokázáno teď vědecky, takže je to hloupost, protože si vemte, tak to vidím aspoň já, před stovkami, před tisíci roky, kdy nebyla žádná takhle věda, neměli jsme žádné důkazy, tak lidé věřili v sílu přírody, v bohy a já nevím v co, že to, co se děje, tak je sesláno třeba Bohem. A dnes máme vědecké důkazy, které nám vysvětlují, proč se to a ono děje a přikládáme to jako, nebo bereme to jako úplnou samozřejmost a říkáme si, jak tenkrát lidé byli nevzdělaní někdo by mohl říct i hloupí, že věřili takovým blábolům, ale neměli to vědecky dokázané, tak to pro ně bylo prostě něco, jak si věci vysvětlovali. Tak já si myslím, že třeba za dalších několik set let, třeba tisíc let, taky lidi můžou zjistit to, že opravdu ani po té smrti to nekončí, že něco je a to, co dneska my pokládáme za hlouposti nebo nemáme to vědecky podloženo, tak ti budoucí lidé můžou pokládat, jak jsme my na to nemohli, jak jsme na to nemohli věřit, nebo jak nám to nemohlo přijít jasné, že to tak je, že třeba jsme měli i tolik důkazů a přesto jsme nevěřili. A teď nemyslím fyzikálních důkazů, že by to prokázala věda, ale třeba těch zkušeností, které mnoho lidí má a které jsou pořád nějakým způsobem třeba pokládány za hlouposti, za výmysly. Si myslím, že ještě toho tolik nevíme o fungování lidského těla, přece jenom jako o mozku toho víme strašně málo. Že je tam velká šance toho, že opravdu něco takového může existovat. Věřím na tu energii, že ta energie se nějakým způsobem, nebo nějakým způsobem zůstane a buď to se třeba transformuje do něčeho jiného, a nebo prostě zůstane a nevím, co se s ní stane. Ale v to věřím. Nevěřím v to, že když člověk zemře, tak je úplný konec. A mám na to takové dva vlastní zážitky, nebo prostě své takové zážitky. Jeden z toho je ten, jak jsem vám říkala, že když byl Adámek malinký, já nevím, měl jsem ten půl roku, tak umřela babička moje a my jsme tenkrát byli u polových rodičů v Dublinu, spali jsme tam a Adam se probudil, spali jsme jakoby na rozložené válendě a Adam spal uprostřed a on se probudil asi o půl druhé ráno a probudil se tak, že byl úplně vzhůru, ne jako že se probudí dítě a je ospalé, on byl vzhůru. Díval se do jednoho bodu nad sebe a smál se, ale tak se smál, že on se tak nikdy předtím nesmál. To šlo vidět, že on s něčím jako něco vidí, s někým komunikuje. To nebyl výmysl, to prostě Paul se taky zbudil, protože my jsme se oba dva vzbudili na to, že vlastně ani nevím, proč jsme se vzbudili, protože my jsme všichni spali. A najednou prostě já i Paul jsme se probudili a ten Adam byl vzhůru, zahleděný nad sebe přímo do jednoho bodu a smál se tam opravdu tak, jak kdyby ho někdo lechtal. A smál se a smál se a my jsme se na sebe spolu dívali a teď jsme si jako říkali, že co to je. A oba dva jsme takový, že první, co nás napadlo, bylo opravdu, že tam někdo přišel nás navštívit. Protože i přesto, že Paul je takhle pokřtěný, věřící, tak jak jsem řekla, někdy mi přijde, že máme stejnou víru, že akorát on to má nějak pojmenované a že my se spolu dokážeme bavit i na tyto témata a rádi se na tyto témata, jakoby na toto téma bavíme. A právě první, co nás napadlo, bylo, že tam někdo je s náma a že se přišel podívat na Adama. No a vlastně tady ten zážitek, já ani nevím, jak dlouho trval, možná tak 2-3 minuty, ale zdálo se to dlouho, protože prostě to bylo takové
To jsme nečekali. No a potom to vlastně pominulo stejně rychle, jak to začalo. A Adam jak zavřel oči a spal. A my jsme se na sebe podívali a říkali jsme si, že co to bylo. No a druhý den potom vlastně ráno hnedka volala mamka, že umřela babička. A jak to řekla, tak my jsme to věděli, že to byla ona. A jako to nám nikdo nám to nevyvrátí, nikdo nám neřekne, že to prostě se stalo jenom náhodou, že to byla náhoda, to nebyla náhoda, to fakt, když to člověk zažije, tak to nebylo náhoda. A to se nikdy nestalo ani předtím a ani už potom se to nestalo, že by se Adam probudil takhle a to šlo vidět, on byl prostě zahleděný do jednoho místa bez toho, aby uhnul očima a tak jako když se na někoho opravdu díváte, tak já věřím pevně v to, že tam tenkrát přišla se s ním rozloučit nebo se na něho ještě podívat. No a druhý takový zážitek jsem měla já, když jsem byla, nevím, 11 roku, mi bylo třeba 11, 12, tak jsme spali tady v pokoji s bráchou, já jsem měla postel tam u okna, kde jste vy, a ležela jsem tenkrát na zemi, protože on byl mladší, tak jsem ho nechala spát na posteli, prostě jsme se rozhodli, že spíme v jednom pokoji, i když on má svůj pokoj měl. No a já jsem se taky probudila ráno asi v 6 hodin, s takovou jako hrůzou, takovým vnitřním pocitem, posadila jsem se a viděla jsem, že umřel děda. A čekala jsem na to, až začne zvonit telefon. A opravdu ten telefon začal zvonit, třeba po 5 minutách, co já jsem věděla, že začne zvonit. A já jsem nešla ten telefon zvednout, čekala jsem na to, až mamka vstane a půjde ho zvednout. No a potom, když mamka otevřela dveře, tak jsem jí já řekla, že děda umřel a ona první reakce byla, jak to víš, že zrovna volala babička. A to taky bylo takové, že jsem to věděla a nikdo by mi nevymluvil, že to bylo jenom náhoda. To prostě byl tak strašně silný pocit vnitřní, který mě probudil, který jsem měla jako takovou hrůzu a ještě jako strach a teď jsem si říkala, jestli to tak opravdu je, na druhou stranu jsem věděla, že to tak je, že si to neumím vysvětlit. A to jsou takové věci, které se staly mně osobně, které člověk si jako neumí vysvětlit, na druhou stranu ví, že se staly a ví, že to byla pravda. Takže i kdyby se mi to snažilo někdo vymluvit, já nevím z jakého důvodu, že to byly náhody, tak prostě já vím, že to nebyla náhoda. A je úplně jedno, co si někdo bude myslet, protože já vím, jak jsem se cítila, já vím, jak jsem viděla třeba toho Adama s Polem, jak reagoval. A stojíme si za tím, že tam někdo tam přišel, že tam prostě přišla ta babička, jo. No a právě jsem se ptala i vás na Instagramu, jestli máte nějaké takové zážitky s tím duchovnem, o které byste se chtěli podělit. A přišlo mi pár zpráv, které vám teďka chci přečíst. Nevím, zda je to přímo duchovno, spíše o sourozenecké propojenosti. Zemřel mě bratr při autonehodě, bylo mu 24 let, já už byla vdaná, měla jsem dvě malé děti. Za manžela hajného, takže jsem bydlela na úplné samotě na hájence. Tu noc jsem špatně spala až tak, že jsem vstala a zadělala na koláče, mladší dceři do košíčku, druhý den šla za karkulku na maškarní ples. Zadělala jsem těsto a pořád mi něco nesedělo. Vzala jsem kazetu a strčila do kazeťáku, ozvala se písnička Nejde vrátit čas od Craysonu. Sedla jsem si a vyhrkly mě slzy do očí, hlavou se mě honilo, jaké to bylo, když byli sourozenci malí a pak puberťáci. Pořád jsme byli spolu, já starší segra a mladší brácha. Všude jsme spolu jezdili na pionýrské tábory, plavecký oddíl, kina, zábavy a já se pak brzy vdala a oni zůstali dva. Hrozně se mě všem lelo v hlavě a zabolelo mě až u srdce z toho, že bych někdy na chvíli vrátila čas. Druhý den jsem se dozvěděla, že tu v noci se stala nehoda, při které bratr na místě zemřel a sestra skončila s vážnými zraněními v nemocnici. Od té doby pevně věřím v sílu sourozenecké lásky. Věřím, že to samé budu vždy cítit u mých dětí a teď už i vnoučat. To je hodně takové silné, takový silný příběh. Taky člověk si tak říká i ta sourozenecká láska, že jako musí tam být nějaké to propojení, nějaká ta energie, že člověk opravdu začne mít takový nějaký ten pocit, že se třeba něco děje a
nevysvětlíte si to, proč to tak je, jestli je to na základě třeba nějaké telepatie nebo nějakých jako energií, já nevím, já si to sama neumím vysvětlit, ale je to strašně, strašně zajímavé. Když jsem byla menší, tak jsem spala s mamkou v manželské posteli a probudím se a mezi námi třetí osoba, ale spala tak, že u našich hlav měla nohy, takže nevím, jestli to byl chlap nebo žena. Drcla jsem do mamky a ona to viděla hned, zanadávala a zmizelo to. Ahoj mojí kamarádce, zemřela maminka na rakovinu a já jsem k ní měla na přespání. V noci jsem se vzbudila a šla normálně na záchod, jenže jsem ani na ten záchod nedošla a rychle jsem se vrátila zpět do pokoje a to z toho důvodu, že jsem slyšela, jak mluví v kuchyni. Nevím, co říkala, ale slyšela jsem ji. Dodneška nechápu, co to bylo, ale s jistotou můžu říct, že se opravdu z té kuchyně ozvala. Zemřela totiž doma v té kuchyni, kterou mají společnou s obývákem. Vedu to tak, že se se mnou chtěla rozloučit. Měli jsme se moc rádi a pak už se to víckrát nestalo. Zase. To jsou přesně takové ty zkušenosti, že člověk si, nebo někdo jiný by mohl říct, ale to se ti zdálo, to prostě si nic neslyšela. Ale ten samotný člověk, který to zažije, tak ví, že se mu to nezdálo, že se to fakt stalo a potom ono je těžké kolikrát o takových věcech mluvit, protože když se vás druzí snaží přesvědčit o něčem, co vy ale víte, že tak jako bylo, tak si třeba kolikrát ani o tom nechcete zmiňovat, jo? Ahoj, mě 18.8.2019 zemřela po těžkém boji s chorobou maminka a velmi lubila mojeho vtedy 1,5ročného myška. Těžko se jí s ním loučilo. Asi měsíc po její smrti jsem si s malým hrála a usmíval se, když najednou stuhl, zůstal hledět na jedno místo. Když jsem se ho zeptala, co tam je, tak ukázal prstem, že babička. Toto se zopakovalo celkem 3x po dobu prvních 4 měsíců od smrti. Potom maminčina duše asi odešla navždy. Od tehdy už se to nikdy nestalo a když se ho ještě dnes, skoro po 2 letech zeptám, jestli je tady babička s námi, tak se rozhlídne a řekne, že ne, že babička tady s námi v domečku není. V té době, když se tady to dělo, tak jsem musela najednou pracovní na otočku s manželem do Prahy a přišla k nám spát moje sestra, která dávala jednu noc a jeden den pozor na myška. Když jsme se vrátili, tak mi říká, že máme asi pokazený digestoř, že se jí najednou zapnul a přepnul ze stupňů 1 na 2 a na 3 a vypnul a tak dokola asi 5x za sebou. Ptala se mě, jestli se to už stalo. Nestalo ani předtím, ani nikdy už potom. To se jí mamina asi snažila připomenout, že její duše ještě byla stále s námi v domě. Byl to zvláštní pocit, ale zvláštně krásný. Jsem však ráda, že její dušička už našla svůj pokoj a místo, nebo si to zaslouží po tom, co vytrpěla. To je taky strašně silný příběh. Co k tomu říct, to je přesně ono, že člověk má takový nějaký zážitek, který si neumí vysvětlit, ale tak nějak vnitřně, ten vnitřní hlas mu říká, že co to vlastně bylo. A když si vezmete, tak většinou ty naše vnitřní hlasy mají pravdu, nebo co se týká aspoň mě, tak mě ten vnitřní hlas vždycky poradil správně. Takže já věřím vnitřnímu hlasu a když mám z něčeho fakt silný pocit, že to je ten důvod, proč se něco děje, tak to většinou ten důvod byl a myslím si, že i v těchto případech bychom měli naslouchat těm vnitřním hlasům, nebo teda bychom měli, já vám tady nebudu nic kázat, ale teda já tak to poslouchám. To byly takové vaše příběhy, které jste mi vlastně psali a mě by zajímalo i, co vy, kteří mě tady sledujete, jak to máte. Vy víte, že třeba já, co se týká i výkladu karet, tak jsem byla v Irsku v době, kdy to tam nebylo takové jako nejlepší období, tak jsem byla u jedné paní z Jižní Ameriky, mluvila jsem o tom ve videu, můžu vám ho tady hodit, abyste se třeba podívali. A to byl člověk, kterému jsem fakt 100% věřila všechno, co řekla, protože jsem jí o sobě nedala žádné informace a ona mluvila konkrétně o lidech a o situacích, které se staly, ale které se taky stanou, nebo tenkrát, které mi řekla, že se stanou. A jedna z těch situací se váže docela k nedávné situaci, která se potom stala, a to bylo to, že
jsme odjeli do Německa pracovně, nebo Paul odjel pracovně a my s ním s Adamem. Ona vlastně v kartách mi řekla, že pojedeme jako rodina do další země ještě bydlet a že to vypadá jako Německo. A tenkrát jsem si říkala, že to je úplný blábol, protože co bychom my dělali v Německu, když ani jeden z nás německy nemluví. No a vidíte to, stalo se to a hned jak se to stalo, jak jsme tam odjeli, tak mi to takhle problesklo hlavou a říkala jsem si, ty jo, vždyť ona mi to tenkrát taky předpověděla. No a já jsem tady tu paní zkoušela najít nějakou dobu, slehla se po ní zem, ale jak to tak většinou bývá, si myslím i já, že když potřebujete tak navést, tak se vám ti správní lidi objeví. No a zase se objevila, získala jsem na ní kontakt a teď nedávno jsme si zavolali. No a kdybyste ten kontakt chtěli, tak si můžete podívat, já vám její stránky dám dolů do popisku pod video. Dělá normálně Zoom call, takže kdyby někdo chtěl tímto způsobem si, já nevím, se poradit, tak můžete, já vám ji určitě doporučuji. Kdybyste chtěli vidět víc, tak říkám, podívejte se na to video, které jsem natáčela tenkrát v Německu, protože tam jsem se o tom, myslím, víc rozpovídala. Ale to jsou taky jsou věci, na které věřím a nevěřím každé kartářce, to vůbec ne. A to byl i důvod, proč jsem několik let vůbec u kartářky nebyla, protože jsem měla tak jako zafixovanou tady tu paní, která mě fakt tenkrát pomohla a řekla mi tolik věcí, že jsem se bála toho, že natrefím na nějakou paní, která si akorát na tu kartářku hraje a která vlastně se tomu nevěnuje tak do hloubky, jak se věnuje tady ta paní Erika, která vlastně učí jógu a celkově se neustále vzdělává, jezdí na různá sezení, jezdí na různé meditace do Indie a do různých takových zemí, kde neustále ty své schopnosti zlepšuje. Ale to je zase na člověku, jestli tomu věří nebo ne, protože vím, že plno lidí řekne, že nic takového neexistuje a že vlastně ty kartářky cokoliv řeknou, tak to řeknou tak, aby to sedělo na každého, anebo to řeknou takovým způsobem zaobaleným, ale já musím říct, že ona tenkrát mi řekla konkrétní věci, které nikdo nevěděl a já jsem je neřekla. Takže já si myslím, že určitě z mého pohledu něco existuje. Opět mi tady hlásila baterka, že už to vzdává, tak já se s váma rozloučím. Budu moc ráda, ale nikoho nenutím, kdybyste mi napsali vaše příběhy pod dnešní video. Já říkám, já to mám strašně ráda, tohle téma, strašně ráda se bavím na to téma a zajímá mě to a prostě budu ráda, pokud mi napíšete třeba své vlastní zkušenosti, ale chápu, že ne každý se chce vyjadřovat veřejně. Tak kdybyste se chtěli i tak vyjádřit a ne neveřejně, tak můžete napsat na e-mail, který je v informacích tohoto kanálu, je tam e-mail. Tak já si to ráda přečtu i takhle soukromně. Tak se mějte moc hezky, doufám, že jste si to dnešní povídání užili a já se na vás budu těšit u příštího videa. Pokud chcete sledovat i jinde, můžete Instagram nebo Facebook, odkazy jsou v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. No a já se na vás těším zase příště. Ahoj.